pěkné sportovní výkony. Doufám, že se vám tady u nás líbilo a že přijedete díma zase. Jak bych rád přivítal paní senátorku Alenu Gajtíkovou. Hasičky, přátelé hasičského sportu, blahopřeji vám všem účastí v memoriálu Vlastíka Ševčíka zde na Žalachovických pasekách. Jsem ráda, že jste se tohoto memoriálu, této soutěže zúčastnili. Blahopřeji vám ke krásným výsledkům. Měla jsem možnost chvilku posledovat a viděla jsem, že pracujete s plným nasazením a že ty výkony byly fakt dobré. A dovolte mi, abych poděkovala ale organizátorům SDH Žalachovice Paseky, že tento memoriál pravidelně dělají a že dávají vám příležitost si zasoutěžit, porovnat svoje síly a tím samozřejmě vyrůstat do těch větších a větších soutěží. Moci té práce SDH Žalachovice Paseky vážím. Dovolte mi, abych popřála ještě jednou poblahopřála vítězům, vítězným družstvům a poděkovala vám všem ještě jednou za účast, poděkovala také vedoucím vašich týmů, protože oni tomu věnují čas, věnují tomu srdíčko a jsou skvělí. Jsou? Souhlasíte se mnou, děcka? Výborný. Takže vedoucím třikrát hurá. No a značením. To už to bylo slabé, děcka, jako? To bylo slabé. To budu musíme zopakovat, jo? Tak všichni mi se k tomu přidávají, takže všem vedoucím, všem hasičům, kteří zvláště pracují s dětmi a mládeži, třikrát hurá. Hurá, hurá, hurá. Výborně, skvěle. Ještě jednou, ať se vám daří, budu vám držet palce ve všech dalších soutěžích. Doufám, že se některé týmy propracují až do té světové. My jsme v České republice, a teď mluvím za parlament, za senát parlamentu České republiky, velmi pyšní na to, že čeští dobrovolní hasiči skutečně byli první na světě asi před 3 lety a říkali mi, že asi před 3 lety byli, myslím, druzí na světě. Takže skutečně český, moravský hasičský sport je výjimečný a vy to máte všechno před sebou. Takže ještě jednou hodně štěstí, ať se vám daří. Nástupce jde, nástupce. Takže já děkuju a přejdeme k vyhlášení výsledků. Děkuji za slovo. Takže první vyhlásíme kategorii mladších žáků. Mladší žáci, bohužel jenom jediní, ale přesto krásným výkonem Lutkovice. Výborně. Tak, ať tady nadví. Tak a vyhlášení starších žáků. Na 4. místě se umístilo družstvo z Březové. Nevadí, nebuď smutná, příští rok to bude lepší. Jako 3. starší žáci Trnava B. Na 2. místě se umístilo družstvo Znávojné. A velký potlesk pro první místo Trnava A. Umí! Výborně! Výborné. Tak to bylo umístění, předání diplomu a poháru. A pokud má ještě někdo něco starost a hlavní rozhodčí, no paní senátorka. Tak já bych vám chtěl poděkovat za skvělý průběh dnešní soutěže. Bylo to opravdu bez problémů.